šmírající koníček je erotický klub pro homoho kenšíry ze sci-fi novely Fítský detektiv Artfork z Jib Hainhulu. Hokenshir je policejní oficír úřadu Foré a tohle je podcast věnovaný Artforkovi. A ty? Ty jsi šmírák. Šmíruješ. Co se děje novýho ve šmírajícím koníčkovi? Šmíra, jsi šmíra. Zdravím všechny šmíry. Já musím říct, že jsem tady teď chvilinku seděl v drobných analýzách podcastru na Spotify a zjišťu údaj, že 88% posluchačů, divím se, že nějaký posluchače vůbec mám, já si myslím, že to můžou být třeba 3 posluchači nebo 4, tak nicméně 88% je z České republiky a pak je tady 12% z United Kingdom. Že zdravím i do Anglie. Asi vím, kdo tam poslouchá. No, nicméně, to mě vedlo k malému zamyšlení, protože když jsem byl tuhle na YouTube a taky jsem tam zkoumal ty analýzy a schválně tam půjdu i teď, protože mě to vlastně zajímá, jestli se něco změnilo nebo ne, tak i tam se mi zobrazovalo, že co jsem to chtěl zase říct, tady teď koukám do těch analýz a trošku jsem se v nich ztratil. No, chtěl jsem říct, že tak, jak se mi celý léta ukazovalo, 80%, nebo to je málo, 90-95% diváků ženy. A na konci už to bylo téměř 100%. A najednou z ničeho nic, když jsem vlastně přestal tvořit obsah, tak z ničeho nic a mi to začalo ukazovat, že ten, kdo sleduje můj YouTube kanál Andrew New Halas, jsou ve 100% muži. A proč to říkám je, že jsem dneska dostal komentář od ženy na YouTube, tak říkám, aha, tak to mají asi i ty ženy nějak špatně nastavený, anebo je ty analýzy vůbec nezaznamenaly. Takže otázka je, kde leží pravda. Už ani těm analýzám nemůžu věřit. Jsem rád, že došlo k poklesu odběratelů na YouTube, protože to znamená, že lidi zaregistrovali moje zprávy, kde jsem je žádal o to, pokud nechtějí být rozčarovaný, aby se odhlásili, tak jsem rád, že to nezůstalo jen tak jako v plenéru ta informace. Pořád hledám teď, kde jsem to viděl, tu informaci o těch ženách, mužích. No, tak je to asi jedno. Jo, už to vidím, no jistě, skupiny podle věku a pohlaví. Muži, 100%. A ještě mě překvapuje, že mladší než já, což u žen to bylo vždycky naopak, ženy byly jako buď stejně starý, anebo starší. Takže já vám nevím. No, to jenom k tomu, kdo poslouchá šmírajícího koníčka, kdo šmíruje svým uchem. Ale vlastně si říkám, že svoje posluchače v tuhle chvíli ještě všechny znám. Aspoň co se týká Spotifye. Že na Spotify to poslouchají jenom ty, kterým jsem to poslal, nebo kterým jsem to řekl. Takže mi vlastně ty Spotify demografie dávají docela smysl. No,
Já jsem se na tuhle tu kapitolu vlastně vůbec nějak nepřipravoval, tuhle epizodu. Možná jsem měl, já nevím. A ani jsem si neotevřel, klasika, slovníček. Možná bych to měl rychle napravit, aby jsme si probrali nějaký ty termínky čtvrté kapitoly Namást prstý, kterou jsme si už četli. A já už tady nahlížím do knihy a hledám, co tam bylo tak neznámý. My vlastně víme, že Namást prstý pochází, nebo že nějakou část prožil v Kavantaru. Tak, víme, že v Kavantaru byla sněť, což je něco jako mor, nazývaná vlastně podle toho místa Kavantarská sněť. Víme proč. A víme, že v Kavantaru roste nízmus, což je, nebo je nízmus, nebo okolo něj je nízmus, což je něco jako poušť s mrtvými stromy a keři. Víme, že je tam jakýsi předměstí Karuš. To místo je, kde vlastně Namást prstý byla focená Anatury. Víme, že u Kavantaru jsou starý a nový hory. Víme, že tam byl Žlabohlev, což byl vůdce za dob první generace pokračovatelů v Kavantaru. No a to je asi tak možná všechno. Ještě se seznámíme s postavama. Zatím je tam tajemný on. O tom, kdo je on, bych mohl říct, že je syn Vanon. A teď vám to nic neřekne. Děj se zkrátka posouvá časem kupředu. Nevím, jestli jsem četl o mlšounech z hor, asi ne. To jsou prostě divocí ze starých a nových hor v Kavantaru, ty se asi taky objeví později. Mluvili jsme o lanovkách, vojácích a mostářích. Lanovky, že mají slabost pro mostáře. Lanovky spravují lanovky starých a nových hor. Vojáci ty nemají slabost, protože vláda na nich provedla ten srdeční potrat. Potom z nich udělá kybervojáky, mají například operovaný laser v očích. Vojáci se vojáky nerodí, ale stávají a verbuje je vláda za daňové úlevy pro původní rodiny. Pak tam jsou mostáři, ty mají slabost pro vojáky a mostáři opravují mosty po přetřesech, které jsou v Kavantaru častý a nejznámějším. Právě přetřesem je onen Dedihor, o tom jsme mluvili. Tak, co dál? Existuje přístup ke Kavantaru, ještě jsme o něm nemluvili, je nazývaný centurární kvazír, zdroj volejnic. Centurární kvazír je 28 17 89 313 87 95 114 košmír 2 stýr sexuel 55 úhlovodů 29 košošvešrů 315 stolů, 21 kamenů, 12 smejrů, 5, 8, 6, 9, konec archivace. To je centurární kvazír. Co to je? To jsou vlastně vesmírné souřadnice červích děr, který vás můžou někam jako kdyby přesunout. Jo, tak stejně je centurární kvazír zdroje volejnic. Což je vlastně jedna z prvních anomálií oznamujících konec paradigmatu Woodstocku 9, 2, 3, 8, 20, 2, 50, 108, 9, 2, košmě, 2, stýr, sexuál, 18, úhlovodu, 308, košošverů, 2, 30 stolů, 1, 50, kovenů, 28, smejrů, 2, 9, 8, 6. Konec archivace. Tak, a košmír jsou, já si tady musím vypnout zvuk na telefonu, že mám, to tady nějak cinkalo, píše mi kamarádka. Tak.
Košmír jsou neznámý vesmírný souřadnice, dva stýr známý, sexuel citový vesmírný souřadnice, uhlovody jsou tělesný vesmírný souřadnice, košové šry jsou vesmírný proměný neznámý mocniny, stoly jsou vesmírný proměný neznámý mocniny, komeny jsou vesmírný proměný neznámý mocniny a smejry jsou vesmírný proměný neznámý mocniny. Tak to jsem netušil, že dneska probereme vesmírný souřadnice červých děr, ale vlastně chci tím říct, že jedna vede prostě do Kvantaru. Jo? A k tomu se prostě časem dostaneme. A natury, nevím, co se o ní tady ještě víc píše, a mimo toho, že je fotografka, nic, fotí na takzvaný stříbrný talíře, fotí, funkuje, jo, je to správný slovo. Já jsem si uvažoval, když jsem popisoval vlastně namást prstý a popisoval jsem flehy, že jsem vlastně říkal jako ženy. Ale já vlastně nevím, jestli bych je pomenoval ženy, protože vlastně v celé knize není žádný člověk. Tak jak tam může být žena? Má ženský znaky z pohledu úhlu, pozemštěné, jako jsem já nebo vy, takže jsou to spíš samice, bych to řekl asi takhle, takže samice a samci, to mi přijde jako, že přesnější vlastně. Ha. Tak, takže Anatury fotí, funkuje na stříbrný talíře. Tak, to jsme si řekli, to jsme si řekli. Lanovka, ze Starý Nový Hory, Dedi Hor. Pak tady jsou horský průsmyky, jako jak jsem říkal, Smaklín. Ale to já nevím, jestli se ve slovníku o nich něco ještě píše. Spolek pokračovatelů. Byli samozvaní správci lanovek horského průsmyku Smaklín, Davan a Přeboř. No tak to víme už z toho textu, ale vlastně víc se tady asi nedozvíme. Tak. Žlabohlevý vládu, tu jsme si snad nějak probrali, já si ještě mrknu. No, žlabohlevové svržená vláda, za její vlády docházelo k velkým množství srdečních interrupcí. Kvanta, mnismus, to už jsme říkali. Nevím, jestli jsme říkali teď nebo někdy jindy o kvintanech něco. Kvintany, jo, říkali, protože my jsme vlastně procházeli o světelný oběh světlice Bazmánr, který obíhá svou mušremí v čtyřlístkovém tvaru. Takže kvintany je vlastně tisíc světelných oběhů. Můžeme si to představit jako kvintany, jako roky. Roky a roky. Tak. Narazili jsme na postavu Hayekse z Venonu. Venon je planeta, která byla rodištěm toho Hayekse z Venonu. A nevím, jestli něco víc se k němu dozvíme. Šméčkař, distributor kochmínu. Hayekse z Venonu je potomkem Šambů. Jo? Jsou rody. Jedni byli vrahyové, což byli vrahyští obchodníci ze Zulu County v Patrijské trojici. Šambovi. Mršouni z hor, což jsou právě ty divocí ze Starých a Nových hor u Kvantaru. Ještě něco k němu. Písnička Mohata Plakšmí, ta je od Hayekse. No a to je asi tak všechno, co k němu víme. Tak, je tu ještě něco. Ježíš, to byla dlouhá kapitola. Co se týká těch termínů, tak já nevím, jestli to tady nemám náhodou už ukončit. Ale tak to tady asi nechám. A jestli tam je něco, tak si to řekneme ještě příště. No, tak jsme poseděli
šmírajícím koníčku, dali jsme si smart koktajl a teď už cupitej domů. Pa, pa.